Vítejte. V Brně fungovala od roku 1919 velmi aktivně organizace neslyšících. Vydávala časopisy, knihy, noviny. Prosazovala zájmy neslyšících, ale hlavně postavila v letech 1920 až 1925, tedy ještě na polích za Brnem, domov hluchoněmých. V něm byl úspěšně provozován obchod, služby neslyšících a protože toto téma domova je po letech opět aktuální, natočili jsme pro vás reportáž s autentickou výpovědí přímého svědka těchto událostí. Rádi bychom vám představili pana Karola Hrubého z poradenského centra Českého klubu nedoslýchavých HELP na Štefánikově ulici ve městě Brně. Rádi bychom se jej zeptali, jaké má vzpomínky z 50. let bývalého domova neslyšících ve městě Brně. V roce 1950 objevil jsem se poprvé v Brně, kam mě přivedla moje neslyšící sestra a přišel jsem do domova neslyšící. Tehdy jsem se seznámil tehdejším předsedou zemské jednoty hluchoněmí Moravy a Slezska se zesnulým panem Františkem Gottwaldem. Pan František Gottwald v roce 1952 pod nátlakem tehdejšího komunistického režimu musel teda přistoupit k tomu, aby odevzdal domov hluchoněmí v Brně do vlastnictví tehdejší ústřední jednoty invalidů. Stalo se to na pozemkové knize u Lidového soudu v Brně v roce 1952. Současně musel pan Gottwald tehdy podepsat zrušení členské organizace zemské jednoty hluchoněmí Moravy a Slezska. Teď nyní v současné době vidím, že neslyšící se snaží získat domov neslyšících zpět do svého vlastnictví. Tímto pádem obracím se na Svaz neslyšících a nedoslýchavých v Praze, aby pochopil nynější situaci v Brně pro ty neslyšící a mohl navrátit tento domov do vlastnictví neslyšících v Brně. Je o to, aby neslyšící měli svůj společenský a kulturní stánek, aby se tam mohli scházet, mohli se o to starat a aby byl to jejich skutečným domovem. Pokud máte k tomuto tématu také co říct, ozvěte se nám. Vývoj případu domov neslyšících budeme určitě sledovat i nadále.